parku v Dolním Benešově proběhla oblíbená kulturní akce spojující líbivé tóny dechových orchestrů a sladěné pohyby mažoretek. Pořádáme v Zámeckém parku v Dolním Benešově 29. ročník Mezinárodního festivalu mládežnických dechových orchestrů a mažoretek Hudební jaro na Hlučínsku. Hudební jaro na Hlučínsku je již známý pojem a má již mnoholetou tradici. Kromě domácích účastníků přijali pozvání i hosté z několika okolních zemí. Letos zde máme dva tuzemské orchestry a jeden orchestr z Polska a jeden orchestr ze Slovenska. Všichni účinkující podávali skvělé výkony a tímto velmi kulturně obohatili velké množství diváků. V samotném závěru vystoupili všichni účastníci, a to jak na poli pohybovém, tak i hudebním, přímo na pódiu. Za mnou pomaličku se všech 250 účastníků dává dohromady, aby mohli zahrát a vlastně mažoretky zatančit závěrečný monster koncert, ve kterém zazní 4 skladby. Tuto vyhledávanou akci doladilo i teplé, slunné počasí a spolu s občerstvením pod širým nebem vytvořilo příjemně strávené chvíle. Rád bych poděkoval všem souborům, všem vedoucích souborům, že přijali naše pozvání, přijeli do Dolního Benešova a mohli vlastně zpříjemnit občanům nejen Dolního Benešova, ale celého Hlučínska toto krásné nedělní odpoledne. Myslím si, že atmosféra byla výborná, lidé přišli a myslím si, že všichni, kdo přišli, nelitovali, protože byli nádherné vystoupení orchestru, mažeretkové skupiny, tak si myslím, že celé odpoledne se podařilo a že všichni budou odcházet spokojení. Máme před sebou závěrečný monster koncert, tak si myslím, že to bude jako vyvrcholení dnešního dne a že jak muzikanti, tak i návštěvníci budou odcházet naprosto spokojení. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.